Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska si zahrajeme Where Am I, což je hororová hra od tvůrců Slendera. Takže uvidíme, jaký to bude, no. Celkem se na to těším, tak jdem na to. Riverside, motherfucker. Tak já vás ještě jednou vítám. U hry Where Am I? A no tak to není moc pěkný. Já se přiznám, že jsem to teďkon akorát stáhnul ze Steamu a nainstaloval. A nevím vůbec, co mě čeká, takže když tam bude něco brutálního, tak dneska fakt nejsem zrovna naladěný na horory, protože jsem byl včera v kině. Protože jsem byl včera v kině na takovém napůl hororu, takže proto no, koukněte na ty zdi. So sexy. To? Počkejte, se nedá vyjít? Je tu někdo? Radši to nebudu říkat dvakrát. O tom teď jsem přišel, nebo se mi zdá, že se to změnilo, ta chodba? Oh shit, slyš. Ne, já se nechci otáčet do prd. To je takový hrozně depresivní. Mám se otáčet, co když tam bude někdo jako Slender úplně. Dobrý. Tak. Musím se naladit na pořádnou atmosféru, abych nebyl moc posratý, což nejsem nikdy. Lidi, co mě znají, ví, že se nikdy nelekám. Že se nebojím hororů, prostě pohoda. Ale no tak. Co to jako máme dělat? To jsem četl jenom, že to je od tvůrců. Oh shit, what the fuck? What the fuck? To je humus. No já vím, že jsem trochu postranej asi. Ale musím se přiznat, že mám celkem chuť to vyprout. To tam ještě nic nebylo. Ne, sranda. Zas tak postavený nejsem. I když. Takže myslím, že vás to velmi baví, diváci, takhle když to lezu pořád dokola. Nedá se tu ani sprintovat nic. Jak to vypadá. Tak já budu lézt post, tak třeba se někam dostanu. Tak doufám, že to nebude... Cože? Jsem tam viděl chodbu před chvilkou, ne? Cože? Hop, jde projít zdí. Ne? Tak. Ta obrazovka si nějak zrní, ne? O dost víc. Hej, je tu někdo? Hej bro. Kámo, vím, že jsem tě neměl jít do baráku, vím, že jsem ti měl nechat ségru, ale se fakt nedá, kámo.
tohle? Ta obrazovka. Dlouhá chodba. Mám rád dlouhý chodby. Ale fakt, ta obrazovka úplně zrní. Oh shit. Oh nigga. What the fuck? Tak jdem, prostě tam něco bude, tak já se naleknu, že já nejsem lekavej týpek. Jak jistě víte z předešlého videa se Slenderem. No a teďka už fakt nevidím vůbec nic. Ne, to je blbá hra, teď tu nic není. Už to začíná nudit. Hop, zeď. Ale já nechci, milí diváci, ukončit díl tak, že se projdu chodbou. Že se projdu chodbou a to je všechno. A ta viditelnost, to je brutální. Tady vůbec nevidím nic. To je humus, teď tam něco bude určitě, jo. Ten pocit, ne, že tam něco bude. Ano, tak je, a co teď? Já fakt nevím, co mám dělat tady. Tak... What the fuck? Tak... milí diváci, já nevím, jestli jste to viděli, já se přiznám, že jsem to neviděl. Jenom tak půlku, vypadalo to celkem divně. No, a no tak jo, no, tak jste viděli, že prostě se nelekám při těch hororech, no, vůbec. Ne, no. Takže to je všechno z dnešního dílu, doufám, že se díl líbil, pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte dislike a uvidíme se příště.